Vyskaž mu na a potkali jsme takový vlastně, co hrozně rostemeli. Ježiš, Hero, lidi, to je tak hustý. Tak tady je rezervace venkovní. A teď já jsem se přijela kouknu tady na ty rostomilý sisly. Koukněte, jak já jsem tady to udělala mlíkem. Když si nějaké potkáte sisly, tak určitě vám takhle budou papá ten brkem. Ale ještě vás chci ujistit, nepapaj salát. Suká mrkva, je dobrá. Mňam. Ty, ale tady tvůj kamarád nebo brák, nebo nevím, kdo to je. To asi jsem celý. Wow, vy jste tady, hele, teda žeroutičku. Wow. Ty jsou tak randomní. Doufám, že se na to přijedete taky kolí a že si to užijete. Ahoj.